My máme rikšu a budeme pomocí rikši převážet lidi přes most. Kolikrát je, že lidi se třeba případně sveze? Tak já si myslím, že naše kapacita je omezená, ale já doufám, že svezeme aspoň pár desítek lidí. Tato akce je uskutečněna z jakého důvodu? Tak my jsme chtěli upozornit na to, že město zanedbalo péči o most, protože dlouhodobě nečiní a chtěli jsme pomoct lidem. Chyba je v tom, že se před 2 lety, když to prvně vyšlo na provrch, nezačalo jednat. Respektive určitě se mohlo jednat i dřív, ale to samozřejmě není vina lidí, kteří jsou tu zde. Ale před 2 lety už jsme na to upozorňovali a dokonce jsme podávali trestní oznámení za zanedbání péče. Čemuž tady jistě došlo, protože samotná technická správa komunikací, která má most ve správě, tomu mostu spíše škodila, než ho udržovala. Má to elektromotor, ale zároveň se musí šlapat. No. Ta baterka vydrží nějakých 10 hodin nabitá zhruba. No. Do kolika vlastně budete jezdit? Do kolika? Dneska si do 5 tady. Máte elektro, to se máte, to je pohodička. No, tak by to mělo nějak asi tak 300 kilo, no, což taky není úplně sranda. Jak se vám líbí ten nápad? Jaký myslíte, jezdit rikšou? Ano, ano. Já myslím, že je to skvělý. Zrovna jsme tady zjišťovali, jak bychom mohli jezdit přes most. Našli jsme růžový kola, ale rikša je skvělá. Jak dlouho má být vlastně teda most mimo provoz? Víte? Nějaký odhady? Tak pan Dolínek říká něco o pár měsících, ale já nevím.